No nechce pustit! Je ta světla, tady ta, zahryzla. To je dobrá, taky. Nikdo mi dej nosát! To má plnej, hezky. To je ta nejmenší. To na no, to je, hele, ta se hrá toho Oldy. To je zahryzla na zádech. Ale ze spoda. A Oldu, vylezlo tam tu, tu šezlí, tady to. Ale mi si novej gatě. No to je ta... To je ta pěkná, tady ta, bez toho. Ty vole. Nedělej to. Zahryzla prostě. Koukej ho. Libochovická, Libochovická, bacha, tady máš Libochovskou, ta zakousla v patě. Co ty? Co ty? Hodná. No, no, my všichni. Zase Libochovice. Koukej tam. To pomalu přestane bavit. Je dobrá čuba tady to. My jsou ty dobrý čuby. To se na mě drží od začátku. Nedělej to takhle, to je hrubý. Je to miminko ještě. Teď ty chlape. Ty moje, ono mě seklej. Ono mě ve vteřině na tobě otočí zpátky. Ty vole. My si dojdeme.